Dobrý večer. Budu se snažit vás dnes moc neiritovat. Ale vlastně jakákoliv iritace může být i celkem pozitivní, protože jakákoliv nesrovnalost nebo narušení vám může ukázat prostor ke změně a vlastně může v sobě míst i takovou naději. A naději bych vám právě dneska moc rád dal. Tohle je taková novodobá vitráž, které jsem si všiml na letišti v Tampě. Je od Irvina Riedla a krásně ilustruje takové panoptikum znaků. Pěkně ilustruje způsob přemýšlení o městě, který si pořád v sobě rád pěstuji. A přemýšlím nad tím, Jaký je vlastně, něco, je co bych nazval, jazyk města? Jak můžeme o městě přemýšlet, jak na nás město mluví, jak mu nasloucháme? Nasloucháme mu vůbec? No, jestli mu taky rozumíme, to je taky další otázka. Vemte si, že jedete padesátkou po městě v náchodě a máte několik sekund na to, abyste se rozmysleli, kam teda pojedete kolik sekund vám asi zabere, než si vytvoříte takzvaný mentální model místa, ve kterém se nacházíte. Ta orientace ve světě je nám zprostředkována věcmi, kterých si třeba nevšímáme. Jsou to média, jsou to znaky a i ve zdánlivě nepřeberném množství informací můžeme většinou najít nějakou hierarchii. Tak třeba Takováhle hierarchie ceny třeba. Ale když se když nad tím zamyslíte, i třeba jídelní lístky nebo noviny mají v sobě určitou hierarchii a ta nám umožňuje informace číst. V novinách máme nadpisy, máme tam perexy, máme tam tučné písmo, kurzívu, máme tam tabulky, rámečky. A teď si představte, že podobně bychom mohli číst třeba město. To je pro mě velmi vzrušující myšlenka. A najednou nám začnou vyskakovat kategorie, o kterých už v roce 1960 mluvil Kevin Lynch v knize Obraz města. Najednou tam máme ty hranice, máme tam nódy, máme tam referenční body, máme tam linie a cesty. A Všechno nám to krásně funguje. Vlastně to město nádherně můžeme číst, není tam žádný problém. Dokud nepřijdou lidi, a lidi nám to všechno zkomplikují zaručeně, protože uh, lidi si sebou nosí různé vzorce a chovají se různě, hrnou se do města, jich tam čím dál tím více a způsobují tedy komplikace. Uh, s nimi se ovšem objevili i takzvaní kognitivisti. A hlavně design, který má člověka vlastně ve středu svého přemýšlení. Ten člověk je pro ten design velmi podstatný. A říká se tomu, user-centered design. A zohledňuje tedy chápání člověka, jeho kulturní podtext, nebo různá omezení psychická. Nebo fyzická. A s tím letím přišla do měst i změna způsobu práce s informací. To je pozitivní. Ovšem, ne vždycky to funguje. Teď si představte, že jste cizinec a přiletíte úplně poprvé v životě do Prahy na letiště. A následujete instrukce svých přátel, že máte naskočit do 119 a jet do města. Takže vy vyjdete ven tam tím chumlem lidí a najednou vidíte, jak se vám blíží 119. A říkáte, jo, tak to je ta 119, na kterou mám naskočit. Čapnete kufr do jedné ruky, dítě do druhé ruky a běžíte na tu 119. Urazíte si kolečko na tom kufru, že jo? dítě brečí, vy celý splavený dorazíte k těm dveřím, které se před váma zavřou a autobus odjede. A to je vaše první zkušenost s tím městem. Je to maximální frustrace, je to taková, taková iritace. A co s tím teďka? Designéři rozhraní, uživatelských rozhraní, třeba na webu nebo v aplikacích, by tohleto nazvali User Experience. Označili by to značkou UX. User Experience se do češtiny překládá jako uživatelský prožitek. Takže si uvědomte, jaký uživatelský prožitek vám nabízí to město při jeho prvním objevování. Někdy je to opravdu iritace. Ty paralely mezi světem virtuálním, se kterým pracují UX designéři, a světem naším reálným existují. Můžeme se na město dívat právě i optikou virtuálního designéra. Dokonce můžeme používat třeba stejnou terminologii. Tohle to je třeba taková jednosměrka. Jo, musíme, musíme se zase vrátit zpátky, čapneme to dítě, čapneme ten kufr a zase se vrátíme zpátky a budeme hledat tu správnou 119. Mluvil jsem o e, určitým mentálním modelu města. Ten je pro nás velmi důležitý, abychom se vůbec odhodlali otevřít dveře a výjít z domu ven. A abychom se v tom městě cítili bezpečně, pokud máme informaci o tom, kde se nacházíme a co je e, za hranicemi, kam třeba nevidíme, tak e, nám to dělá dobře. Prostě víme, kde jsme, je to důležité. A to město, pokud. E, Designéři mají město v rukou, správní designéři, tak vám v tom pomůžou. Ukážou vám třeba jenom část, kterou zrovna v danou chvíli potřebujete. To je moc hezký případ z Londýna, tohleto. Um, takže designér vám může ukázat v tu danou chvíli to, co považuje za důležité, anebo třeba to, co by se vám někdy mohlo hodit. Ta dobrá zpráva je, že pokud jste běželi na špatnou 119, tak to není vůbec vaše chyba. Je to chyba špatného designu, špatné práce s informací. Protože sociální vědec by si toho všiml a navrhl by řešení. Řekl by, vždyť přeci, když existuje 119, která která musí jezdit na to samé nástupiště jako 19, co nabírá lidi, ale když existuje 119, která lidi nenabírá, tak vlastně stačí vypnout tu ceduli. Lidi si ji nebudou všímat a nikdo do ní nenastoupí. Základní pravidlo designu říká, že to, co není vidět, neexistuje. No, takže to je prostě takové řešení. A těch designových principů, které omílá třeba Donald Norman, existuje mnoho, hovoří o zpětné vazbě, o jednoznačnosti informací, hovoří o přirozeném mapování, tedy že to, co vidíme na schématu, má odpovídat skutečnosti. Nemá to být natočeno o 90 stupňů jinam. Nebo že třeba informace, která může vést k nevratné události, má být poskytnuta před tím momentem, kdy činíme rozhodnutí, jestli na ten eskalátor vstoupíme nebo ne. Tyhle ty principy krásně fungují. A je moc príma, když fungují i ve skutečnosti. Dobrý designér ví třeba, že lidi jsou tlusčí, nežli jsou na těch piktogramech. A taky, že když už si někam můžeme ten zadek opřít, tak si ho tam opřeme, ať nám to nějaká cedule zakazuje nebo ne. Takhle to vypadá v Londýně v dopravní špičce. Je to opravdu velká iritace. A já si říkám: díky bohu, že to tady není tak strašný. Třeba to přijde. A možná vás napadne, jestli vůbec v takovéhle dopravní špičce máme vůbec čas na sledování nějakých takových detailů, o kterých tady mluvím. nějaké značky, symboly, tlačítka na přechodech a tak podobně. Pro pozorovatele města je to ale jedna z nejzajímavějších věcí, které v tom městě vidí, hlavně v novém městě, třeba i tady v Českých Budějovicích, já jsem si všiml krásných věcí. Například ta hierarchie ve vašem informačním systému, že jo, zelená šipka mezi těmi hnědými, že jo, ta je taková, víte, co to je, ta zelená šipka na vašich informačních panelech, na těch rozcestnících. Všimněte si, co ta zelená znamená. Bude to něco velmi důležitého, v Praze nám mění tlačítka na přechodech. Víte, proč je tohleto žluté a tohleto černé? Je v nich nějaký rozdíl? To je řečnická otázka. Když stojíte na Palackého náměstí, stojíte tam minutu, tak uvidíte čtyři lidi, kteří tohleto rozhraní použijí čtyřmi různými způsoby. A jenom tři z nich vedou ke kýženému výsledku. Tři z nich použijí to rozhraní prostě špatně. Takový designer UX by si tady toho všiml a udělal by prototyp, potom by design vylepšil, aby nedocházelo k chybám a řešení by implementoval do reality. Bylo by fajn, kdyby to fungovalo takhle úplně všude. Bohužel není to úplně ideální. Všimli jsme si, že všude vládne reklama, všude vládnou peníze. UXáři už to mají pěkně zvládnuté, protože na webu, když něco si dáte do košíku a nezvládnete zaplatit zboží, je to problém. Bohužel takové známkování vašeho zážitku z města ještě nefunguje. Tady třeba pisoár, který bohužel nefungoval, ale reklamní panel ano, může způsobit opravdu velkou iritaci. Ti, co pracují s reklamou, vědí, kam umístit uh, tu informaci, kterou potřebují, abyste našli. Proč to tedy takhle nemůže fungovat třeba v dopravních systémech nebo v systémech, kde vlastně o peníze vůbec nejde? Nemusí to být vůbec složité. Vlastně na, případě, na příkladu 119 jste pochopili, že řešení, designová řešení, můžou být velmi jednoduchá. Nemusí spotřebovávat hodně energie, nemusí mít v sobě zabudované Wi-Fi. Může to být něco opravdu velmi, velmi jednoduchého. Stačí myslet na to, jestli je pro nás důležitější uživatel toho systému, uživatel města, anebo vydělávání peněz. Například srdce mi zaplakalo, když z tramvají v Praze začaly mizet ty cedulky na zpětných zrcátkách v takovéhle situaci, kdy tam stojí dvě, tři tramvaje za sebou, vám je přeci tahle ta informace v prostředí velmi, velmi, důležitá, velmi ji oceníte. Na Flouru už jsem úplně přestal jezdit, protože když zmizely ty čísílka a já vyběhl vždycky ty dlouhé schody, natáhl si Achylovi šlachy a potom zjistil, že to zase není ta moje pětka, tak už mě to přestalo bavit. Informační systém ve městech ale nemusí být nějak nudný, může být i Přívětivý, může být zábavný, může být poučný. Staré věci se nemusí odstraňovat, ale můžou nám být třeba inspirací pro různá řešení různých komunikačních situací. A to je vlastně základní poselství dobrého designu. Stačí málo, stačí i malá změna, abychom docílili velkého efektu, abychom ovlivnili. Velké množství lidí a ten život jim trochu usnadnili. A to je vlastně ta naděje, kterou jsem vám dneska chtěl dát. I když to může být třeba jenom sociolog nebo filozof nebo semiotik, v městech je někdo, kdo si všímá, jak se v nich pohybujete, co vám dělá problémy, jak se v nich ztrácíte. A vlastně to samotné, nebo už jenom to, že si toho někdo všímá, je základem pro změnu k lepšímu. Takže já doufám, že skutečně k ní dojde. Vlastně už k ní třeba tady v tom případě došlo. Takže vám přeji hodně raděje a nebojte, pracuje se na tom. Děkuji.